Zdravím vás všechny, kteří odebíráte a pravidelně sledujete moje videa z oblasti narcismu a toxických vztahů. A zdravím samozřejmě i všechny z vás, kteří jste na můj YouTube kanál zavítali poprvé. Pravděpodobně proto máte důvod a možná se snažíte rozklíčovat to, co se ve vašem životě nebo vztahu děje. Velké množství lidí mi píše, a setkávám se s tím téměř bez výjimky v sezení s mými klienty, že lidé, kteří jsou v dlouhodobějším vztahu s narcistou, myšleno od pár měsíců, poklidně i desítky let, tak prožívají velké pochybnosti o svém psychickém zdraví. Pokusím se shrnout některé hlavní příčiny a alespoň lehce nastínit více faktorů, které způsobují, že člověk ve vztahu, manželství či i po rozchodu či rozvodu stále zažívá a prožívá pochybnosti o svém vlastním psychickém zdraví. Pokud jste žili nebo stále žijete s člověkem, který je patologický narcista nebo má velmi silné narcistické rysy, tak je velmi pravděpodobné, že takový člověk bude útočit různými poznámkami na to, že jste psychicky nemocní. A nejen útočit, ale i svým jednáním se vás bude často snažit přivést do situací a reakcí, kde možná sami nedokážete ovládnout své emoce. Než se dostanu k těm hlavním důvodům, proč se tak děje, dám vám jednoduchý příklad. Každý člověk má jen určitou kapacitu, jak dokáže ovládat svoje emoce, svůj hněv, svůj frustraci. Žádný člověk, opravdu žádný člověk, byť i sebe víc vyrovnanější, emocionálně zdravý, nemá nevyčerpatelnou kapacitu ovládání svých emocí, když je vystaven nadměrnému stresu nebo jiným náročným stresovým faktorům. Představte si, a pro někoho to možná nebude složitá představa, že žijete s narcistickým partnerem a jednou večer za ním nebo za ní přijdete, ale dám to do roviny muž narcista a žena jeho oběť, že za ním jednou večer přijdete, že chcete mluvit o tom, jak vám včera v hádce řekl, že jste neschopná a sobecká, dejme tomu blbka, protože jste k večeři uvařila burst guláš, který byl málo slaný. Řeknete, že vás to mrzelo a že vás ještě víc mrzelo, že za vámi pak nepřišel a neomluvil se. A vaším motivem je vyjádřit, že se vás to dotklo a přejete si, aby se to urovnalo. A najednou slyšíte, že to vůbec není pravda a že jste slyšela něco jiného a že jste jen přecitlivěla a že si tu situaci vlastně vůbec nepamatujete a že jste asi psychicky mimo, jako tehdy, kdy jste tohle tvrdila na dovolené. Na té dovolené, někdy v minulosti, kterou jste si prosadila, která stála moc peněz, kdy kvůli tomu, že jste nevzala sebou opalovací krém, tak on si spálil záda a pak kvůli tomu trpěl celou cestu v autě zpátky. Řekne vám, že neví, co od něj chcete, že byste se měla zamyslet a jít k psychologovi, protože jste sobecká, neschopná a labilní ženská. A že vlastně máte vůbec to štěstí, že on s vámi je, protože nikdo jiný by to s vámi nevydržel. A vy se začínáte bránit, argumentujete a vlastně nechápete, kam jste se to od guláše a věcí, které se vás dotkly, dostali. Navíc on ještě přidává pod kotel, řekne, ať nepočítáte s tím, že vám bude půjčovat velké auto s větší kapacitou sedaček, protože jste neschopná řidička, a zároveň vám vyčte, že naposledy, když vám to auto nepůjčil, tak jste vezla v autě pro 5 lidí, 6, včetně dětí, a že jste hrozná matka a že neví, proč s vámi vůbec ztrácí čas, ať se nad sebou zamyslíte. A vy se během celého tohoto rozhovoru neustále bráníte, obhajujete a z vašeho původního motivu, kterým bylo, že vás mrzelo, co vám včera řekl, jste úplně někde jinde. Už neřešíte jeho, už neřešíte včerejšek, už neřešíte tu původní situaci, ale naskočíte do jeho pasti, kterou na vás přichystal. Kdy se to celé bezpráví ve vás nahromadí, až vybouchnete, začnete křičet, třeba i házet věcmi a to je ten moment, na který narcista čeká. A tehdy vám řekne, podívej, vidíš, jak jsi šílená? Přesně o tom mluvím. Měla by se jít léčit, protože tohle normální člověk nedělá. Normální člověk takhle nevyvádí. Jsi psychicky nemocná a až si to uvědomíš, tak za mnou můžeš přijít. Odejde a 3 dny s vámi nemluví. Můžete si samozřejmě dosadit váš individuální příběh,
Ale pointa je, že vy se cítíte špatně a uvědomujete si, že jste to emočně nezvládla a vaše myšlenky vás vedou k tomu, jestli na tom, že jste psychicky labilní nebo nemocná nebo cokoliv, co vám tvrdí, není něco pravda. Protože jinak byste takhle nezareagovala. Začnou se dostavovat pocity viny a vy toužíte jen potom, aby přišel klid, aby přišla úleva, ideálně, aby vás váš partner obejmul, abyste cítila pocit bezpečí a přijetí. Ale to se neděje, jste sama se svými ničivými myšlenkami. A on s vámi nemluví. A čím déle s vámi nemluví, což je mimochodem jeden z narcistických trestů a manipulačních technik, takže mezi tím, co on s vámi nemluví, tak vy po něm ještě víc toužíte. Až to nevydržíte a přijdete za ním a omluvíte se a tehdy paradoxně konečně přichází ta úleva. Cítíte tu úlevu. Mimochodem, takto vzniká trauma bond, trauma bonding nebo traumatické propojení, které má velkou podobnost se známějším termínem, kterým je stockholmský syndrom, kdy v jednoduchosti ten, který vám způsobí bolest, ten, který vám způsobuje psychickou újmu, se nakonec dostává do pozice toho zachránce, kdo přináší to řešení. A tohle, přesně tohle, je obrovsky a neskutečně poškozující. A přesně tohle je jedna z příčin, proč je vaše psychické zdraví poškozováno s dalekosáhlými následky. A pokud v něčem takovém žijete roky nebo desítky let, ať proto máte jakýkoliv důvod, tak je téměř jistota, že se budete vypořádávat se CPTSD, tedy komplexní posttraumatickou stresovou poruchou. Ve chvíli, kdy se narcistovi podaří zpochybnit vaše psychické zdraví a zaseje do vás pochybnosti a především do vás zaseje pocit viny, tak právě skrze pocit viny budete pro něho nebo pro ní jednoduše zmanipulovatelní. Přes pocit viny se totiž nejlépe manipuluje. A pocit viny ve vás je to, co je cílem narcisty a o co se narcista vždy bude snažit. A pokud mu dáte prostor, tak vždycky uspěje. Narcista sám o sobě nedokáže unést pocit viny. A otázka, jestli narcista dokáže cítit vinu nebo pociťovat vinu, tak odpověď je, že pokud to není například člověk, který je opravdový psychopat, nebo třeba člověk s antisociální poruchou osobnosti, který si doslova užívá, když může druhému ubližovat a psychicky někoho deptat, tak odpověď zní ano, narcista dokáže cítit pocit viny, ale nedokáže ho dlouhodobě a často ani krátkodobě unést. Protože konstrukce jeho mysli, jeho pochroumané mysli a jeho falešného ega naprosto automaticky přepne do roviny najít způsob, jak vinu přehodit na někoho druhého nebo na různé okolnosti. Narcista tím podvědomě chrání svoje vnitřní trauma a vnitřní pochroumanost, které si ale vlastně sám není vědom. Existují čtyři odezvy na trauma, na to, když člověk prožívá trauma nebo když se někdo dotkne jeho skrytého trauma. V angličtině takzvané 4F, tedy fight, flight, freeze and fawn, tedy útok, útěk, zamrznutí a podlézání. A pro dynamiku vztahu narcista a spoluzávislý, nebo narcista a jeho oběť, jsou důležité dvě odezvy na trauma. Fight, tedy boj, a fawn, tedy podlézání. Přirozenou odezvou na skryté trauma narcisty nebo člověka s narcistickými rysy je fight, tedy boj. Kdykoliv se narcista cítí ohrožený, tak jeho přirozenou reakcí bude prostě boj, tedy musím tě zničit, abys mě neohrožoval. Jakkoliv se dostat do pozice moci a síly. A tahle reakce je tak moc součástí fungování narcisty, že ať uděláte cokoliv, tak ji prostě nezměníte. Patologický narcista nemá šanci tuhle reakci jakkoliv změnit, protože vlastně on sám si není schopen přiznat, že má problém, že je narcista. Ani nevnímá, že jeho reakce je špatná. Vnímá, že na tuhle reakci má právo. Nicméně, pokud jde pouze o člověka s vysoce vyvinutými narcistickými rysy a není to patologické, tak tam je šance také minimální.
protože v lepším případě ji maximálně dokáže na čas lehce utlumit. Problém je ale v tom, že pokud si vás neváží a když dělá věci, které dělá, tak si vás prostě neváží, a pokud vy bojujete za lásku a za přijetí, tak mu budete podvědomně připomínat jeho nedostatečnost, jeho neschopnost zdravě milovat, neschopnost empatie. A tuhle jeho reakci v něm probudíte. A to, že ji probudíte, je jistota, na kterou můžete v klidu vsadit. Oproti tomu spoluzávislý člověk nebo oběť narcisty, jakkoliv to nazveme, má přirozenou odezvu na trauma fawn, tedy podlézání. V případě ohrožení se snažím tomu, kdo mě ohrožuje, podlézat, aby mě ušetřil a neviděl mě jako hrozbu. Podlézám, aby se mi dostalo bezpečí, přijetí, dokonce i pocit lásky. A tahle reakce má ve většině případů svůj prapůvod v dětství, kdy člověk jako dítě musel bojovat za pozornost a uznání a lásku v toxickém prostředí, pravděpodobně od svých rodičů, kdy se vlastně dítě neumělo vypořádat s pocitem strachu. A to je také jeden z důvodů, proč tito lidé v dospělosti velmi často skončí ve vztahu s narcistou. Proto je tahle dynamika vztahu s narcistou tak zničující. Protože bez traumatické odezvy na stres s touhou po bezpečí a přijetí ve formě fawn, tedy toho podlézání, nemůže takový vztah s narcistou vydržet. Pokud se tahle traumatická odezva změní, a sama od sebe se většinou nezmění, ale pokud se změní, tak s ní zároveň skončí i tenhle vztah, protože pro živení narcisty je právě potřeba tahle odezva ve formě podlézání. A jakmile ji narcista nebude dostávat, tak se bude všemožně ještě víc snažit vás do téhle reakce dotlačit. A to z toho důvodu, pokud ho nebudete živit a on nebude mít pocit moci, tak ho svým přístupem budete ohrožovat, což v něm paradoxně vyvolá jeho traumatickou obranou odezvu, tedy boj. Musím tě zničit, abych měl navrch, abys mě neohrožoval. Dělat cokoliv, abych já byl tady a ty jsi byla tady. Doufám, že se mi podařilo vám srozumitelně v krátkosti popsat nebo nastínit něco, co je značně komplexní. A moje rada zní, upřednostněte cíleně rozum před emocemi a přestaňte na sebe nahlížet, že jste psychicky nemocní a že kvůli tomu váš vztah s narcistou nefunguje, nebo že kvůli tomu váš vztah s narcistou nefungoval. Pravda je totiž taková, že vaše psychika může být narušená, ale spíše nebo právě proto, že s narcistickým člověkem žijete a necháváte se jím ničit. Zároveň je velmi složité projít celým tímhle procesem sám, proto vám radím, najděte si nějakého profesionála, kdo alespoň trochu téhle problematice rozumí a kdo vám pomůže a provede vás dílčími kroky, které jsou stejné, ale zároveň také individuální v každé situaci. Mějte se krásně, můžete dát tlačítko odebírat a sdílet tohle video, můžete mi napsat, můžete se objednat na konzultace, ale především pečujte o vaše psychické zdraví.